чекай. Často krát si myslívám v tiché jarní noci, co bych asi dělala, kdybych měla svět v moci. Rozdala bych všechno. Celý svět. I nebe, jenom bych si nechala má matičko tebe. Tomu se říká máslo na hlavě. Co je? Vy pleskáte, ty se nesměješ, ty pleskáš. Tomu se říká máslo na hlavě. Já nikdy si udělal, jako oni udělali po cestě show.